popravdě asi pro mě nejsilnější byly ty emoce úplně na začátku, když jsem viděl tu schoulenou holčičku, kdy odhalila temeno a tady ty vypálený krátery od cigaret. Tak to bylo pro mě asi nejhorší. To jsem bolel, teda se přiznám. A jak jste jí pomohli? Taky. Může to se být. Stalo vlastně fondu ohrožených dětí na tom prvopočátku, že nikdo se neohlédl a nebilancoval to, že paní Vodičková tady už byla 20 let a že zachránila tisíce dětí. Loni jsme měli 11-letou holčinu, která namalovala obraz a myslím si, že je velmi talentovaná. Je to od designérky Julie Hainaly, dcera. A obraz se vydražil za 300 tisíc. A holka ve 12 letech. A ona už rok předtím nám věnovala obraz, který taky byl přes 100 tisíc určitě. Já to spíš říkám jako z toho důvodu, že vlastně tam vidím, že jsou tady i příklady, kde se to dá dělat chytře. I v tý, ano, určitě. Jo, třeba si vybavím Vašek Staněk, že jo, prostě, který jakoby tady vzal obuvnictví, který tady má obrovskou tradici díky Baťovi, ještě pochází ze Zlína, že mu všichni řeknou mladý Baťa, já ho měl v podcastu taky. Jistě se mnou budete souhlasit, že pomáhat druhým lidem je velmi záslužná činnost, ale občas to není snadné. Své o tom ví i další host podcastu Myšlením na vrchol, František Anděl, který už 10 let pomáhá potřebným lidem skrze svou aktivitu Helping Dolls. Jedná se o panenky Barbie, které oblékají a se kterými pracují světoví designéři a umělci. Panenky se následně vydraží a peníze putují na dobrou věc. Co vše zatím stojí, jak se tomu František dostal, tak nejen o tom je další rozhovor pro podcast Myšlením na vrchol a já doufám, že si ho také užijete. Tentokrát za námi do podcastového studia ve Space Café přišel Anděl. František Anděl. Dobrý den, Františku. Dobrý den, Lukáši. Františku, vy stojíte za projektem Helping Dolls. Ano. Kdo ho nezná, pojďme ho představit. Projekt Helping Dolls je vlastně o pomoci a propojení československé scény, co se týče designu. Na projektu se podílí strašně, jakoby, jak to říct, strašně moc umělců, kteří nám věnují svá díla a my je potom následně vystavíme a potom vydražíme a za získané prostředky pomáháme. To je úplně jako ve zkratce to, úplně to gro toho projektu, ale jinak projekt vznikl proto, aby pomáhal a psal se rok 2015, byl velký boom kolem Klokánku a Fondu ohrožených dětí, kdy oni se dostali do nějakých finančních problémů a nikdo jim víceméně nechtěl pomoct a nikdo neřešil, co bude s dětma, co bude s azylovými domovy a co se bude dál dít. A v ten okamžik přišel jeden z mladých tvůrců, který byl v prvních dvou ročnících s námi na projektu s myšlenkou, pojďme něco udělat a pojďme pomoct dětem. A to je úplně ten prvopočátek toho projektu. Ale ono je to trošku jako obšírnější, že samozřejmě velká bublina mediální, všichni linčovali zakladatelku Fondu ohrožených dětí a nikdo se nestaral, jak bude dál se postupovat. A v ten okamžik my jsme vlastně s tím dotyčným umělcem Adamem Ptáčkem zašli do jednoho z Klokánků, kde jsme se seznámili proti své vůli svým způsobem, ale byli jsme vlastně svědky kontaktu s dítětem, který bylo týráno svým otčínem. A vlastně ta reakce toho dítěte, kdy my jsme viděli hrůzu v očích, že tam někdo cizí, dítě dostalo vlastně ataku a svalilo se na zem, začalo vzlikat, bylo v klubíčku. To vlastně bylo úplně tím prvotním hnacím motorem, proč vznikl tenhle projekt. Proč jsme oslovili další a další designéry a začali jsme pomáhat. Co konkrétně s tím projektem děláte? Jak to vypadá v praxi? Ten projekt v praxi vypadá tak, že každý rok vždycky na začátku oslovíme spoustu designérů, ať je to oděv, ať je to šperk, ať jsou to obuvníci, ať jsou to malíři, skláři. Poprosíme je o účast, oni už se teda v dnešní době hlásí sami. A vlastně vybereme od nich díla, které následně vystavíme v pasáži českého designu, který je partnery. A po té vlastně výstavě potom jdou ty díla do dražby, ale samozřejmě k tomu předchází. Předáme panenky, protože projekt je Helping Dolls, panenky nám věnuje firma Mattel, jsou to teda ikonické sběratelské Barbie, ty designéři obdrží od nás jako dar,
ty sléknou, přetvoří vlastně k tomu svému obrazu nebo k nějakému danému tématu, protože občas dáváme i téma, ale většinou necháme volnou ruku, protože ty designéři vědí nejlíp a jsou opravdu šikovní, takže panenky přetvoří, anebo vytvoří, já nevím, skleněný skulptury, anebo věnují nějaký krásný obraz. Se použijou tu panenku, ano. Kterou dostanou, je to nějaký sběratelský kousek, teda ano, ty panenky? Většinou vybíráme. To má nějakou hodnotu, prostě není určitě. To panenka, kterou koupím kdekoliv račkářství, úplně to běžná? To úplně tak není. Nemusí to tak být. Jo? Většinou ty sběratelské panenky, které jsou limitované edice a my se snažíme zase, aby na tom projektu to bylo hodně různorodé, aby to zaujímalo, takže nemůžeme mít třeba letos je 40 panenek nebo 40 panenek jde do dražby a my nechceme, aby každá panenka byla jak přes kopírák, takže vybíráme různé typy. Dneska se hodně řeší gendry, takže i zohledňujeme tak, aby tam byly třeba etnika. I když samozřejmě máme selský rozum a neřešíme barvu pleti, nám je to popravdě úplně jedno. Ale samozřejmě na té výstavě vypadá hezky, když je tam mezi blondětýma panenkama i zrzavá panenka a černovlasá panenka a třeba i etnika. Ok, takže ten designer dostane od vás panenku a on s ní udělá nějaký umělecký dílo. Tak. Oblíkne ji, zakomponuje do nějaký sochy, jestli to, jestli to dokážu dobře představit. Přesně tak. A vy potom ty panenky vezmete? Ano. Vystavíte a uděláte charitativní aukci. Tak, nejdřív ještě vyfotíme, protože jasně. Samozřejmě k tomu musíte udělat dokumentaci, katalogy a udělat k tomu medailonky, tak, aby se ten daný designer odprezentoval v rámci sociálních sítí. A pak se teda panenky vystaví a zhruba vždycky týden před aukcí se potom vlastně stáhnou z výstavy a připraví se pro samotnou dražbu, kde se zvou zase přátelé a lidi z různých profesí, kteří už nás za těch 9 let podporují a my společně vydražíme a do poslední koruny zase vykážeme peníze tam všude, kde je potřeba. Máte spočítáno, kolik jste za 9 let už vybrali peněz na aukcích? No, teď nedávno jsem, protože já mám ve finále 10 let charitativní činnosti, protože i už předtím jsem rok proaktivně pomáhal a pak se stala ta věc, která se stala s Fondem ohrožených dětí. Takže to je 9 let, kdy napřímo pomáháme Fondu ohrožených dětí, ale nejenom Fondu ohrožených dětí, máme tam i podobný azylový dům, třeba Koala, kde taky jsou tak nějak děti, kteří vlastně potřebují okamžitou pomoc a jsou to většinou týraný, zneužívaný děti. Ale pomáháme třeba i svalový dystrofy, takže vybíráme zase starý lidi, osamocený, který trpí tímto závažným onemocněním, anebo maminkám. A k dotazu, no, ono je to těžký, ale protože my vybereme za ten rok daleko víc peněz, protože nemáme jenom ten projekt samotný jako Helping Dolls, ale máme třeba i přidružený partnery. Naším hlavním partnerem je Saga Praha, což je vlastně výhradní zastoupení pro retail Mercedesu. A oni nás vlastně už 7 let intenzivně podporují a pomáhají. Díky tomu můžeme uskutečnit gala večer, protože jsou to obrovskánské náklady a my nechceme ořezávat vlastně zisk z toho prodeje. Anebo... Takže partneři vám pomůžou financovat tak, to okolo, nafucení panenek, pronájem prostor třeba, když se vám to nedokáže vybartrovat a podobně. Bohužel jenom z 50%. Dalších 50% musí František vydělat, aby ukočíroval vlastně celou tu situaci a všechno bylo poplacené a bylo všechno tak, jak má být. Tak pojďme teda spíš jenom říct, kolik jste poslali peněz na děti, na dobrou věc, než kolik jste myslím jako otečili si, peněz. Že už se budeme blížit třeba k 7-8 milionům. Že to asi je, protože poslední 3 roky jsme se dostali přes 1 000 000 korun a samozřejmě máme tam i partnera třeba Nanosan, což jsou distributor solárních energií. A měli jsme případy, kdy se dostala rodina do svízelné situace, byli třeba na ulici, byla to máma samoživitelka, tak nám dali pro ně peníze. Takže proto se našplhala ta částka. Jako samotná dražba zatím nevydělala 7 milionů, ale tím, že k tomu jsou ty přidružené projekty, že třeba Saga měli v rámci eventu, kde měli sezvaný své klienty, tak nám dali prostor a mohli jsme vydražit panenku, kterou už třeba někdo vydražil předtím a věnoval jí dál do oběhu, anebo v lahev šampaň, nebo a další, nebo obraz od Jiřího Macka, takže
jsme najednou vydělali dalších 300 tisíc. Produktů se dá dražit víc. Tak, tak. Za kolik se draží takový panenky? No, nejdražší panenka ve smyslu Barbie, mm-hmm. předělané Barbie, se vydražila za 100 tisíc korun. A jinak úplně jakoby i sběratelsky nejcennější panenku jsme měli od ruský designérky Iriny Lumiere a to byla porcelánová ručně vyráběná panenka a ta měla hodnotu 250 tisíc, ale byla vydražena mimo aukci, nebo byla zaplacena mimo aukci po domluvě s partnery a s daným designérem, protože byl zrovna covid, mm-hmm. nic se nesmělo, my jsme měli na rok uvízli panenky vlastně na výstavě a měli jsme rodinu, kterou jsme potřebovali akutně zachránit, takže jsme se dohodli s jedním z lidí z venčí, který procházel pasáží a hrozně se mu líbil projekt a zaujali panenky, tak nás oslovil. Vybral si panenku od paní Mentlový úplně jinou, že se líbí jeho partnerce a že by jí to chtěl dát jako dárek Vánocu. No, já jsem se s pánem sešel, začal jsem mluvit právě o našem projektu a říkal jsem mu, že máme vlastně problém, že máme teď rodinu, že kterou potřebujeme dostat z ulice, kde byla máma samoživitelka, tři děti a jeden ležák. Dítě, to nejstarší kluk, byl bohužel od 6 let handicapovaný ve smyslu, že mu odcházely životní funkce a vlastně vyžadoval 24 akutní péči od maminky. Takže když jsme panu Avsahovému v té době řekli o tom problému, říkám, máme tady takový jako 4 unikáty, říkám, nevím, jak se to bude potom dražit a tady to, tak on říká, dobrý, uděláme biznis, já si vezmu tuhle panenku a tuhle, řekněte, za kolik je minimum a on ji koupil mimo aukci. Samozřejmě po domluvě, aby to prošlo smluvně, aby partneři s tím, protože samozřejmě projekt není jenom o designérech nebo o Františku Andělovi. Po domluvě vzájemný a souhlasu jsme vlastně mimo dražbu provedli transakci a zachránili maminu a i s dětma. Sehnali jsme jim chráněný bydlení a zaplatili jsme to nejnutnější, co potřebovali pro to, aby dál fungovali. Takže takhle. Skvělá práce. Jo, to v tenhle případ určitě. Teďka bude dražba panenek 3. června? Ano, bude na Pražském hradě u rodiny Lobkoviců, takzvaným House of Lobkovic, kteří nám podali pomocnou ruku a nechají nás vlastně tam uskutečnit tenhle krásný event. Budeme dražit 40 panenek a dalších 10 vlastně skleněných objektů a 2 šperky. Takže dohromady 52 předmětů bude do dražby. Pokud by třeba někdo se chtěl přijít účastnit, podívat, podpořit, je to možný nějak? Bohužel většinou, když probíhají tyto eventy nebo dražby, gala večery, tak počet osob je limitován, protože samozřejmě my primárně musíme pozvat designéry, protože byli součástí projektu a zveme primárně lidi, kteří jdou se zájmem pomáhat, takže moc tam jakoby prostoru není. Kdyby měl někdo zájem pomoct a chtěl u vás utratit nějakou korunu, tak přijít může, předpokládám. A my tu máme i postavený, že vlastně každý, kdokoliv může přispět jakoukoliv libovolnou částku. Každý máme nějaké možnosti a každý podle svých možností může pomáhat. Takže máme třeba na projektu, že nám posílá pravidelně jedna babička 200 korun každý měsíc, což je krásný. Babička teda nikdy na eventu nebyla, ale byla zvaná. A takže je to možné. Nás určitě najdete třeba na Instagramu nebo na Facebooku, kde je na Instagramu Helping Dolls Official. A na Facebooku jsme pod názvem Pink Carpet Helping Dolls, protože to byl ten první název toho prvního projektu. Takže když se nám tam někdo přihlásí, tak samozřejmě ho rádi pozveme. Ale jak říkám, kapacita je omezená opravdu jenom lidi s vážným zájmem, že bohužel nemůžeme zvát širokou veřejnost, no to nejde. Ale zase, kdo přijde nebo bude pozván, tak už je krásný gala večer, že tam máme hodně emotivních okamžiků, máme krásné ambasadorky, které v rámci večera i vystupují. Letos na projektu je 16 studentů UMPRUM a dalších uměleckých škol, takže umprumáci mají možnost, že podporujeme, tak tam budou mít i módní show a myslím si, že si všichni, kdo přijde, užije ten večer.
Jaký je to pro vás pocit, když se vám podaří ty peníze vybrat od partnerů nebo někde a potom reálně vidíte, že přesně pomůžete mamince z ulice zajistit bydlení nebo že ty peníze opravdu někde reálně pomáhají. Jaký to je pro vás pocit? To je vlastně asi minutová sláva nebo zadosti učení, protože ten projekt jako má víceméně celý na svých bedrech. Samozřejmě mám i lidi kolem sebe, kteří mi pomáhají, ať grafička, nebo potom s tou organizací samotného večeru, nebo partnery, bez kterých by to opravdu nešlo. Tak ale převážně tenhle projekt, protože to není jeden úvazek, ale je to třeba 10 úvazků k tomu normální práce, k tomu spousta brigád, abych to ufinancoval, tak je to vlastně, když to řeknu naplno, můžu to říct, prostě je to strašný voser. A to vám potvrdí každý člověk, kdo dělá podobnou činnost, že vlastně nárub nebo na úkor vlastního života vlastně pomáháte lidem. Že nemáte svůj soukromý život, protože to nejde. Protože víceméně jenom celý rok pracujete na to, abyste poplatili to, co máte. A pak přijde ten okamžik, kdy vyděláte vlastně peníze, které pak obratem během pár dnů rozdáte a můžete začínat na novo. Ale pro mě třeba tím hnacím motorem je to, že když přijdete do rodiny a vidíte s prominutím babču a doslova do písmene vesračka, protože má onemocnění to, svalovou dystrofii nebo má křivici a jiný. A víte, že ta babča celý život pracovala třeba od 15 let, to byl jeden z případů třeba v České Kamenici, kde jsme pomáhali malý vesničce Prysk. A když jste viděli ty podmínky, jako, v kterých ona žila a vlastně nikoho to nezajímalo, nikdo jí nechtěl pomoct, tak jakoby to je taková je ten okamžik, kdy si řeknete, jo, jdu další ročník dál, protože samozřejmě i já chci žít a chci fungovat trošku jinak, než jenom pomáhat. Takže je to těžký. Musíte tu energii někde čerpat, abyste mohli pomáhat. Že? Spousta lidí by se rozdalo a pak vyhořej a schoře jak papír. Že? Kde vy čerpáte tady energii, abyste, už energii v podobě toho, že ráno stanete z postele, toho, že si dojdete nakoupit jídlo. To je problém. To stávání je velký problém, protože vlastně mě přes ten rok, jak musím dělat milion úkonů a myslet na milion úkonů, abych nikde nepochybil, protože máte za sebou nejenom 50 men, co se týče designérů, ale i partnerů, kteří jsou samozřejmě na tom trhu vysoce postavení a nesmíte nikoho ohrozit. Takže pořád jste jednou nohou v průseru. To je doslova do písmene. Pořád bojkotujete trošku nebo balancujete na hraně, kdy musíte dávat sakra pozor, abyste nikoho nepoškodili, abyste nepoškodili třeba ve finále ten fond ohrožených dětí, protože kdybyste jakkoliv pochybili, uchopili to média, tak v Turánu oni skončili. Takže projekt není o tom, že to dělá František Anděl, ale že vlastně je to projekt o lidech, že propojujete lidi, že pomáháte a teda a teda. A energii, kde beru? Já mám to štěstí, že jsem svým způsobem, ne, že bych měl diagnozu, ale jsem ADHD. Takže v práci mi říkají trošku tryskomyš. Takže to je ten důvod, že já naštěstí tu energii mám, ale samozřejmě i já mám okamžiky, kdy jsem úplně mě to dožené, jsem sepslej, nemám náladu a jsem náladový, jsem podrážděný a jinak reaguji než v běžném životě, kdy jsem relativně usměvavý a neprudící člověk. Tak jsem rád, že jsi přišel dneska s lepší náladou. Já děkuju. Hlavně já děkuju za pozvání, tak vůbec můžu být. A to vlastně teda náplní vaší práce v jakoby řekněme fyzickém životě vedle charity? Než jsem začal pomáhat, tak jsem pracoval, protože to bylo těsně před covidem, tak jsem vlastně fungoval v oděvním průmyslu. Vedl jsem tady oděvní značky. Mm-hmm. Ale pořád jakoby od dětství, od 15 let koketuju s módou nebo nějakým způsobem funguju vlastně v tomhle průmyslu, kdy jsem dělal choreografie, přehlídky i nějaký čas jsem předváděl, protože já pocházím z Varnsdorfu, což je bývalý textilní město. A moje sestra je bývalá modelka a potřebovali textilky varnsdorfský v rámci přehlídek mít i chlapce. Takže mě sestra oslovila a vlastně mě k tomu přivedla, k tomu modní mašinérii. Takže tam vlastně se odstartovala moje kariéra, co se týče designu, módy, kdy jsem k tomu jakoby přičichl, ale mě nebavilo to molo a tady to ani si nemyslím, že jsem model, ale mě bavila backstage. Takže
to nahlédnutí do zákulisí, jak všechno probíhá, co je potřeba udělat tohle, a v tom jsem se našel. A to jsem pak i praktikoval vlastně při vedení obchodů a organizací přehlídek a další spolupráce, jak s designéry, tak i potom jako v další práci a biznesu. Takže tak. Jak vnímáte současnou, řekněme, současný svět biznesu v Česku, nebo v módě? Vím, že tady, že ho zkrachovalo Pietro Filippi, byly zatím jako příběhy, který se média hned chytly, jo, Caru zachránil původní majitel a tak dále. Pravda. Jak vy tohle to vnímáte? Ono je to těžký. My tím, že nejsme národ úplně, který je nastavený na modu, nejsme Italové, nejsme Španělé, nejsme v krvi, jak se říká, ale samozřejmě všechno se mění, už to není taková ta šeť ulice, ale tady prorazit na tom lokálním trhu je hrozně těžký. Je tady pár designérů lokálních, který vlastně ustojí ten tlak a fungují, a myslím si, že fungují i dobře, ač je úplně nemusím, jakoby, co se týče umění a tý daný profese, tak třeba krásná ukázka práce, která funguje, jsou třeba Ponerovi. A nebo, a tý si hodně vážím, třeba paní Beata Rajská. Za ní jde vidět obrovskánský kus práce a na tom lokálním trhu si myslím, že funguje na výbornou, ale přesto po x, možná i po 20-30 letech skončila, co se týče butiku v Dlouhé ulici, který pustila ten prostor, kde vlastně ona prezentovala svoji tvorbu a tu svoji tvorbu trochu přetransformovala a vlastně jede spíš, že se zaměřuje na svou klientelu plus dělá hodně přehlídky v rámci různých eventů a tedy a úplně jako ten svůj biznis ho dělá trošku jinam. Takže k té otázce, je to hrozně těžký, jako tady prorazit. A já to vidím u těch mladých tvůrců, třeba teď, co máme na projektu, jsou hrozně talentovaní a šikovní designéři, ale myslím si, že tu cestu, i když jsou samozřejmě draví a jsou plní elánu a nadšení, tak se většinou potom naráží, protože ten trh není přizpůsobený a hodně se teď i to odvíjí od krize, že vlastně ten biznes se přesunul na online. Takže ty kamenné prodejny víceméně upadají a mizejí. To stačí po starém městě, po kdysi výstavních příkopech, po výstavní pařížský. Dobrý, ten nejvyšší segment samozřejmě funguje, protože lidi, kteří opravdu ty peníze mají a můžou pustit je, tak jdou po těch nejdražších značkách. Ale taková ta střední, takzvaná třeba Pret-a-Porter, ta už je těžce uchopitelná pro tenhle lokální trh. A zase ty low-costové značky samozřejmě jedou. Ať je to Zara, ať je to Mango a tady to kde, ale zase je tam obrovskánský objem zboží a ty fungujou. Ale třeba konkrétně Zara je v tomhletom jako z biznisového pohledu jako velmi unikátní. Protože vy vlastně, když jdete do Zary v jakýmkoliv butiku, tak to zboží je vlastně jako různý. Oni to nemají jako jiný značky nastavený. Tam zatím je jako velmi chytrý business model nastavený. Prostě. Ono je to daný. A to vím, protože jsem vedl ty značky, jezdil jsem na nákupy kolekcí, že vlastně značky typu Zara, ať třeba zmiňovaný Mango a HM-ko, tak si vybírají to zboží vždycky na ten daný lokální trh. A určujou vlastně, co sem půjde, co se bude prát. Protože mají mezi sebou lidi, kteří jsou profesionální, jsou vlastně vyškoleni a dokážou odhadnout, co tady půjde a nepůjde. Takže vlastně biznisově oni to vždycky nasměrovávají na ten lokální trh. To a Zara to ještě jako dá, že můžete mít úplně jinou kolekci na Černém mostě, úplně jinou na Příkopech prostě. Tak ono, když jdete na výběry kolekcí, tak když půjdete konkrétně do Zary, tak půjdete do haly, kde jsou tři poschodí, jo. A vybíráte vlastně různý segmenty z těch kolekcí. Proto jsou takzvané prekolekce a pak univerzální kolekce. Plus prekolekce znamená, že je vlastně daná třeba dle sezóny, nebo jestli je specifikovaná, že je to na večer, že to je koktejlová a má nějaký jakoby daný různý. Já to spíš říkám specifika. Jako z toho důvodu, že vlastně tam vidím, že jsou tady i příklady, kde se to dá dělat chytře. I v tý, ano, určitě. Jo, třeba si vybavím Vašich Staněk, že jo, prostě, který jakoby tady vzal obuvnictví
Mladý, který tady má obrovskou tradici díky Baťovi, ještě pochází ze Zlína, že mu všichni řeknou Mladý Baťa, já ho měl v podcastu taky. A vlastně podle mě to dělá strašně chytře. A pak se jako udělá ten velký docela mediální humbuk teďka s Petrem Hajdučkem, že, který tady byl taky. A vlastně z marketingového pohledu to dělají prostě chytře. Protože pochopili trh. No, přesně a tak. Jsou jinak nastavení. Samozřejmě ta doba se mění a člověk se musí taky měnit a přizpůsobovat. Jiná moda byla v 17. století, jiná je v 21. století. A ten trh je hrozně dopředu a musíte reagovat na ty podměty. A ty kluci to pochopili, že vlastně nejde o to mít jako the best produkt, teď to řeknu tak, jak to je, ale vědět, jak ho prodat. A on věděl, že se musí spojit s tím a tím člověkem a ujít kus cesty. A já mu tleskám, takže je to velmi šikovný člověk. A přestože vasky se mi opravdu nelíbí, asi bych je nikdy ani nenosil, tak klobouk dolů za tu jeho cestu krátkou, co dokázal. To tady moc mladých lidí nedokázal, samozřejmě. Myslím teď, co se týče oboru, jiný vědci a tady, tak si myslím, že jsme velmi dopředu. Jako ty mladí jsou dneska draví a oni mají i jiné podmínky. Ať to víte, jazykovou vybavenost, jiný přístup ve školách, takže vlastně oni už jsou, ta generace to má vlastně o hodně snažší než my, když my jsme se učili. A vlastně jsme se po revoluci oťukávali a nějakou cestu jsme si udávali. Dneska je to fakt všechno hrozně zrychlený. Takže. Pojďme se ještě trošku vrátit k projektu Panenek Helping Dolls. Mně se tam vlastně ještě zalíbilo i takový ten přesah, že to je možná i nějaká příležitost pro ty mladý designéry, jak se někde odprezentovat, jak být vidět, protože docela média, vím, že jsem to tam jako někde zaznamenal, že se takovýhle akce dějou. Takže i takovýhle to má přesah pro vás. Tak pro nás samozřejmě prvotně je pomáhat těm dětem. Pomáhat nejenom dětem. Rodinám, řekněme lidem. Prostě. Všem lidem, kteří se nacházejí v nouzi. My to vždycky specifikujeme jako potřebným. Ale samozřejmě jsme projekt, kde se potkávají generace. Takže ten význam a ta přidaná hodnota tohohle projektu je v tom, že vlastně děláme osvětu. Ať jsou to právě tím, že zapojujeme mladé studenty nebo začínající. Letošní nejmladší slečna je 12 letá, nebo tak verčené dla. A vystřihla takovou panenku, že část designérů by se mohla od téhle slečny učit. Jako, tak to je. Loni jsme měli 11-letou holčinu, která namalovala obraz a myslím si, že je velmi talentovaná, je to od designérky Julie Hainely, dcera, a obraz se vydražil za 300 tisíc. A holka ve 12 letech. Ve 12 letech. A ona už rok předtím nám věnovala obraz, který taky byl přes 100 tisíc určitě. A takže vlastně na tom projektu tím, že se potkávají lidi, tak děláme osvětu. Letos budeme pomáhat navíc třeba sklářům. V Kamenickém Šenově je unikátní muzeum, kde je švarcvaldský křišťál. To je sbírka černého křišťálu, tenkostěného, a v dnešní době nikdo neumí vlastně ty technologie starých mistrů a umějí vyrobit černou barvu, nebo umějí, ale je to hrozně těžký. To je vlastně to nejtěžší ve sklářském řemesle, je vyrobit černou barvu. Většinou se to dělá, že s fialovou barvu natolik stmavějí a z toho vyrobějí vlastně tu černou. Takže chceme jim podat pomocnou ruku, protože muzeum není úplně v dobrém stavu, co se týče budovy. Je v havarijním stavu a je potřeba pomáhat. A tím, že máme 10 sklářů, jako a úplně top sklářů v projektu, který nám podali pomocnou ruku, tak bychom chtěli něco vrátit i jim. Protože to není samozřejmost, že někdo jde pomáhat. Takže důležitý je i v tomhle projektu jakoby děkovat vlastně těm přidruženým subjektům a lidem za to, že vůbec do toho jdou, protože to, že chci pomáhat já, neznamená, že musí pomáhat ostatní. A to je vždycky jako potřeba si říci. Není to vůbec jednoduchý, si myslím, v tomhletom odvětví jednak získat ty partnery, komunikovat s nima. Jo, a přesně i ty média potom ve chvíli, kdy se něco pokazí. Tak to ráno vám dají tak na frak, že? Jo, je to rok od roku těžší a těžší získám. My máme to štěstí, že třeba ten Mercedes zrovna konkrétní jde s námi 7 let, že jsme asi svým způsobem trošičku srdcový projekt, který podporují, ale kdybychom je neměli, tak já vlastně to ani... Já můžu udělat výstavu, můžeme zapojit designer, protože ty se sami hlásí.
pasáž českého designu, nám pomáhá x let, podávají nám každý rok pomocnou ruku a dají nám dispozici vitríny a jsou nápomocní. Ale ty ostatní partnery horko těžko získáváte. Kdybych neměl maminku, která kamarádí s maminkou majitele Nanosan, tak vlastně nemám partnery Nanosan. Já si jich hrozně vážím, protože oni mají svoji nadaci a pomáhají jako v dalším organizacím a tady to, a není to samozřejmě. Takže to jsou velký dva, ale pak je tam třeba Patisk, to, což je tiskárenská firma, nebo jako zprostředkujou grafiku a tedy pan Douša, a ty nám letos vlastně zafinancovali katalogy, a to je položka 30 tisíc. A ono se vám to hrozně rychle nasčítává a jenom zjistíte, že jste na projektu, který trvá opravdu rok a už teď běží 10. ročník, už je přidružená další výstava a že jste na nákladech 1 000 000 korun a ty musíte někde získat. A nesmíte pochybit, protože jak jste sám řekl, pak přijde novinář, napíše blalala a vy končíte. 10 let práce v trapu. Taky. Může to se být. Stalo vlastně fondu ohrožených dětí na tom prvopočátku, že nikdo se neohlédl a nebilancoval to, že paní Vodičková tady už byla 20 let a že zachránila tisíce dětí, ale všichni najednou řešili ekonomickou situaci. A nikdo si neudělal tu rešerši jako do hloubky, že dluží na energii, že vlastně nejsou oproštěný od nájmech ty azylový domovy. A že taky nikdo musí vidět. A že bylo potřeba dělat jeden azylový dům za druhým, že bylo tolik dětí v nesnází, že to dávalo smysl. Ale ona nebyla ekonomka a dostala se do dluhové pasti. A média samozřejmě silný titulky, bylo navíc před volbama, takže všichni takhle ruce a řešte si to, jak chcete. A zavíral se jeden klokánek za druhým. A to, že tam ty půl roku neměli výplaty a že spousta z nich adoptovalo si nebo osvojilo si další a další děti, tak najednou to bylo schozeno ze stolu a vlastně všichni na ně házeli špínu a nikoho to nezajímalo. Takže je to těžké jako pomáhat a všichni jako dodělají nezisk, protože my jsme nezisková organizace, my nejsme nadace, tak je to opravdu těžké získat ty prostředky. A my to máme o to těžší, že neokrajujeme ty prostředky. Že samozřejmě ve stanovách sice máme danou formuli, že i neziskové organizace si můžou stáhnout ze zisku 20% do 20%, ale my to neděláme. A samozřejmě pro mě by to byly uvolněné ruce, ale pokud... Třeba jeden člověk v týmu, který s tomu může věnovat a... Tak mohl bych zaplatit někoho. Prostě. A samozřejmě ty lidi fungují úplně jinak, když je zaplatíte, než když to děláte na koleni a furt každýho kolem sebe otravujete. Takže tomhle je to hrozně těžký. No. Který z příběhů za těch 10 let se vám teďka vybaví z hlavy jako opravdu ten nejsilnější, když jste si prostě řekl, tady jsme reálně někomu, prostě na který nikdy nezapomenete? No, popravdě, asi pro mě nejsilnější byly ty emoce úplně na začátku, když jsem viděl tu schoulenou holčičku, kdy odhalila temeno tady ty vypálený krátery od cigaret. Tak to bylo pro mě asi nejhorší. To jsem bolel, teda se přiznám. Jak jste jí pomohli? No nijak. Nijak, protože ona už byla vlastně schovaná v klokánku Láskova, kde jsme byli teda na kontrole, aby jsme viděli, v jakém stavu je ten azylový dům, jak funguje. A já vlastně, když jsem na tom prvopočátku k tomu přišel jak slepej k houslím, že Adam Ptáček vymyslel projekt. My jsme v té době, jsem vedl Stefanel a vlastně spoluzakladatelkou Alinou Macul, jsme pomáhali na jiných frontách, ať Krása pomoci, nebo Zdenku Podhorskýmu na Frimburg Festu, kdy jsme se vybírali lidi zase, kteří měli nějaký tělesný handicap, anebo na pomoc, asistenční pomoc vlastně starým lidem. Takže jsme měli tyhle dva projekty, které jsme podpořili ten rok, ten první úplně, jakoby. A pak přišel Adam, díky projektu Krása pomoci, kde pro ně dělala hezký projekt Zuzana Osako, kdy portrétovala 12 tváří spjatých s módou. A ty portréty pak převedla na kalendář a ty obrazy se potom dražily a vlastně i část výtěžku z těch kalendářů mělo jít právě paní Taťáně Kuchařové na pomoc seniorům. A tam jsme se seznámili s Adamem Ptáčkem, který řekl, hele, je tady ten boom, já bych poslal 1 000 korun do klokánku a víc bych neřešil. A říkám, hele, to je hezký projekt, co jsi vymyslel,
Říkám, dobrý, hele, já jdu na výběry kolekcí do Itálie s Alinou, tak říkám, já se ptám rodiny Stefanel, která hodně podporovala právě neziskové organizace a tohle. Rodině Stefanel se to líbilo, udělali dvě panenky, říkám, hele, dobrý, já se znám s designéry, koho tam máš, nemáš, oslovil jsem Beatu Rajskou a další a další a další, od Polanky po Kubíčkovou, po Sedláčkovi a všichni do toho šli. A říkám milýmu Adamovi, říkám, Adame, a kde to bude? A on, no to se nějak zařídí. Říkám, jak se to zařídí? Se to samo. Říkám, a teď už jsem znejistil, říkám, a máme průser. Říkám, Adame, tyjo, ta rodina Stefanel bude chtít výsledky. Říkám, to je značka, která je zastoupena v 60 zemích. Říkám, to není jako, že já řeknu rodině Stefanel, dali jste nám panenky a není z toho žádný záznam nebo něco. Říkám, jim budu muset vykázat, kolik se vydražilo, kam peníze půjdou a teda, tak jak to má být? No to se nějak udělá. Říkám, aha, tak říkám Alině, mý šéfový. Říkám, Alino, máme problém. A říkám, Ademe, už máš hotel. No a to zadarmo. A říkám, a kolik máš peněz na to produkci? No já nemám nic, to udělali všichni. A on, bohem, oni ty designéři jsou to umělci. A samozřejmě on byl začínající v té době. Jako myšlenka nádherná, ale nerealizovatelná. A my jsme měli to štěstí, že v té době jsme měli jeden z obchodů na Chodově, v obchodním centru. A Chodov nám tenkrát podal pomocnou ruku. To byl první partner vlastně na prvním projektu Helping Doll, kdy oni zaplatili kompletně produkci toho večera v rámci OC Chodov, se udělala dražba, moje šéfová se víceméně vydražila všechny panenky a pomohli jsme právě zmiňovaným klokánku Láskova. Takže to byl takový ten úplný začátek. Jako my na koleni, kdy jsme nebyli žádný spolek, ale byli jsme jenom fakt designéři a my a všichni to šli do toho dobře. První vlastně ambasadorkou, protože my máme úžasný jména, jakoby během těch 10 let, co se vystřídali na projektech a teď máme už i stálí, tak tam byla paní Jitka Smutná, která úplně úžasná bytost. Petra Špalková se mnou ten první ročník licitovala. Takže Petra je teď vlastně už naší trvalou ambasadorkou, ale byla tam i třeba paní Havlova, paní Hanička Maciuchová, Simona Postlerová a další jména, který tam zanechali výraznou stopu a pomáhají, no, holky. Co by vám dneska pomohlo? Dneska, kromě peněz. Tak, to jste řekl úplně na 200%, my nám pomohli 200 tisíc skoro minimálně, protože samozřejmě jsme ještě v mínusu a není všechno poplacený. Ale naštěstí máme jakoby domluvu s těmi partnery, a že posečkají a že postupně to uhradíme všechno, jak to má být, tak, aby jsme dodrželi to, co hlásáme, že neokravujeme peníze. Ale jinak pomůže každá koruna, takže na našich stránkách se dá přispět jakoukoliv částkou. A ty stránky jsou? www.helpingdolls.com anebo stačí napsat na Instagramový účet nebo na Facebook a my vás navedeme, jakoby, jak lze pomoct, anebo přímo pomoct třeba Koklokánku Láska, nebo Združení Koala. A když se dá vybrat, jako, nemusí to být přímo na organizace, ale může se napřímo, jenom stačí se zeptat. Super. Takže takhle, no. Perfektní. Františku, vám držím palce. Děkuju. Ať 3. června vyberete pro děti co nejvíc peněz. Já doufám, že se přijdete podívat, Lukáši. No tak jestli budu pozvaný, určitě, tak přijdu. Určitě. Jste to taky viděli, že to opravdu funguje, že to tak je a užijete si s námi hezký gala večer, takže. Těším se moc na to, držím palce, ať přijde dost lidí, ať pomůže se víc dětem a hlavně, ať máte pořád dost energie a elánu v tom projektu pokračovat. Děkuju. Já teda doufám, že jednou skončím, ale to je tak na okraj. Ne, je to náročný opravdu strašně. Super, díky.